What's up guys, vítejte u dnešního videjka, kde si dám 100 solvů s klokem. Celkem jsem se zlepšil od posledního videjka, to uvidíte. Ale ještě předtím, než se na to vrhnem, tak si rozpolíme jednu, to je to malinkou zásilku od Fiftu. A co v tom máme, typujte právě teď, je v tom robotek. <laughs> to je úplně naprosto geniální věc, já jsem si řekl, že to je prostě must have, že to prostě musím mít, takže jsem si to pořídil a tak máme to rozbalený a teď to otevřem a tak. Krása. Je to v takovém plastovém, že co aby se nepoškodilo ten samotný robot. Robot už sedí, nic v tom jinak není. A jo, to je myslím, že všechno. Klok teda do toho nedám, ale hod s tím se nedá nic dělat. Jdem do toho klasickou kost tak a mám v tom hezky pěkně jako dámy a pánové. Hezky ho můžeme do budky i posadit, je to fakt extrémně pěkný, můžeme mu i také zvednout ručičku, jakože nás mává, je to opravdu skvělý. Tak jo, a my můžeme pokračovat ten video. A máme tu první solve tohohle Average of 100 a je to čas 12,43. To je celkem dost fancov na začátek, i když to není nic extra speciálního, ale nenechme se zmást, protože o pár slovů později začnou padat desítky. Solf 11, to je čas 8,51, což jak můžete vidět je moje pbčko a to je začátek vlastně mýho pb average of 5, který můžete vidět právě teď, další slov 12,69, to nic moc není, pak 9,33, to znamená, že už mám counting sub desítku, nasleduje 11,94 a poslední solf je 10,06 a tady vidíte, že jsem celkem happy, s PB average 5. Následně jsem se pohyboval v rozmezí desítek a jedenáctek, což bylo celkem fajn. A po 55 solvech jsem si rozhodl, že si dám menší pauzičku a pokračoval jsem až další den. A druhý den vypadal trend poměrně stejně. Čas se pohyboval mezi desítkami a jedenáctkami. Občas nějaká to se desítka a v posledních deseti solvech. Jsem dokázal vyrovnat můj osobní rekord Average of 5 třikrát. To můžete vidět právě teď. Tak Average of 100 je za mnou a teďka menší statistiky. Tak opět nejlepší single jsem měl 8,51, což je mé PBčko a zároveň tak i Average of 5 10,44, které jsem pak následně ještě třikrát vyrovnal ke konci. Pak jsem měl 8, sub 10 solvů, a co se týče jako takových horších solvů přes 12,5 vteřiny, tak těch jsem měl 17. A to nejdůležitější nakonec, jaký jsem měl average of 100, to mám 11,43, což je v tu chvíli, co jsem to točil moje PBčko, teď už mám samozřejmě lepší. A jo, klok můžete najít, uh, na pokud je na skladě teda na 50. Tímto videem oficiálně začíná série Road to National Record ano, s klokem se budu, zkusím dát national record. Bude to dlouhá cesta, ale let's do it. Tak jo, to by bylo asi pro dnešní videjko všechno a uvidíme se u dalšího videjka. Čus, čus.